jak se cítíš pod kolem zápase, kdy na tebe asi 5 nájezdů a všechno v pohodě vychytaný? No, tak ne, v pohodě to bych neřekl, ale já jsem strašně šťastný, že se nám to povedlo. A já musím poděkovat klukům, ty hráli opravdu dneska výborně. No, myslím, že všichni na hranici svých možností výborně blokovali střely, chytli minimálně dva góly, takže patří velké díky. Když radí, co bylo jejich předměstí, byly to třeba tady ty úniky, které měly celkem dost? No, mi přišlo, že hráli podobně jako Finové, rychle nás napadali, hodně měli přečíslení, jezdili dobře, dojezdili nájezdu hodně, ale mně se když vždycky chytalo výborně a já jsem rád, že jsme je dostali zrovna je a že jsme je porazili. Druhý třetí je vás celkem zatlačil, já si říct ty šance tam byly, co jste třeba říkali před třetí rok? No, my jsme si neřekli jako nic moc, my jsme si řekli, že do toho půjdeme naplno, každý ať udělá maximum a nějak se to vyhodí. Jak třeba docházeli síly tobě jako brankáře, že na klucích to bylo celkem asi vidět? No, já jsem celý zápas jako docela v pohodě, myslím, že jsem přes léto dobře trénoval, že já jsem takhle byl připravený dobře a já jsem rád, že jsme to zvládli. A jak se z branky pozoruje vítězný gol 28 před koncem podloužení? Byl to strašně krásný pocit vidět ten puk, jak padá do té brány, jak Bogalva to tam střelil, byl strašně krásný. A já jsem rád, že ho dal zrovna ven, že on přes celý léto poctivě střílel a konečně se mi to povedlo a gol. Jsem takový nečekaný střelec, dá se říct. No, já bych ho řekl asi jako poslední, nic jsem měl teď na dva. Co ta situace před koncem, kdy ti propadl kouk a dál se do branky? Opravdu, já jsem nevím. No, to by všichni jen. No, já jsem rád, že jsem si to všiml, že to jede do té brány. Že... Přikotí někdo, nebo se sám rchotí? Já jsem jako cítil, že ten puk pod betonem nemám, že jsem si říkal, že jsem vyrazil před sedem, že tam jsem ho neviděl. Tak jsem si řekl, že asi šel za mě, no, tak jsem naštěstí to tam nějak zapítil. Když se tam povolil nějak beton, že když jsem tam nějak přeskapoval, tak mi se celý přetáčel, tak já jsem rád, že to tam neskončilo. Jakou máte zmysl s druhým brankářem, protože ten slavil vítězství přišlo ještě víc než ty teda? No, on je takový, no, že to strašně mě slaví a já jsem rád, že tady zrovna on máme výbornou partu, že jsme spolu jako výborný vztahy máme a jsem rád, že jsme tady zrovna byli. Vlastně chytal ten první zápas proti Američanům, zítra je odleta, takže asi proběhne nějaká diskuze mezi váma dvěma, jak, co proti ním prostě. No, to asi jo, asi se povíme, co Američani hrajou, ale oni mají výbornou tu první line, ty přeslepky mají výborný, mnoho dvůz do různých, takže musíme se na ně dobře připravit a odbít maximum na to dneska. Věříte, že když třeba navážete na tu třetinu z toho předchozího zápasu Američanům, že ta odleta vyjde? No, já si myslím, že když dáme do toho maximum, budeme hrát jako dneska, já si myslím, že by to mohlo dopadnout dobře, ale musíme odvíst maximum jako dneska a může to dobře dopadnout. Přece jenom nejhůř skončíte druhý, to už je asi paráda. Já si myslím, že už tohle je úspěch, ale přece jako tady do finále se dostat a vykašlat se na to, to by bylo blbý, takže my uděláme zítra úplně maximum, aby jsme odvezli tu zlatou medaili. No, nestraší vás třeba nějak historie, protože Česká 18 hrála tady v turnaji finále celkem 7krát a všech 7 finále prohrála. To jsem ani nevěděl, bych řekl pravdu, takže... Takže vás to nestraší. No, jako já jsem to dneška nevěděl, takže to nestrašilo.